třivteřinový filmeček, jenom jak to tady chystáme. Takže co máme nachystané všechno? Co máme v těch bednách? Masku. Ne, musí se pořád dýchat, jo? To je zlatý pravidlo potápění. Neustále dýchat, nikdy nezadržet. Ne, tady jsou, už přišli. Jdeme na to. Ano, dávejte si je tam, dovnitř. No ale do jacketu to dejte. Vidíš? Ne, to byl skok zpátky, znova. Krok, ne skok. Tak teď se dívej, jo, na body. Drž si nos, body je ten, co je pod vodou, jako ten druhý. To je ono. Tak jdeme na to. Připravená, tak OK. Hop. Krásně. Výborně taky, OK. Výborně. Otáčíme jenom nohama pomalu, pojď. Ty masky a dlouhý krok, pojď. Krásný, úplně na jedničku, ukaž holkám, OK? Nic víc, drž si tu masku, tak jak jsme říkali, pojď, já tě tady chytám, neboj. No vidíš to a dýchej a postav se. Thank you.
Je půl desáté, bohužel musíme končit. Naše lekce je u konce. Je půl desáté, tak musíme končit. Naše lekce je u konce. Tak dobrý? Super. A vyrovnala z uši? Jo. No vidíš super. To. Já jsem z toho trošku strahala. No výborně, výborně. A ty, přežila jsi to? Přežila jsem to, dobrý. Dýcháš? Dýchám. Dýchá, jo, takže dýchám, končíme, jo? Takže vyslíkáme, odkládáme.